Litomyšlská účtenkovka je první účtenkovka, která má smysl. Tak v jedné z místních kaváren komentovali aktivitu města Litomyšl, která má v době po nouzovém stavu pomoci podnikatelům v pohostinství přilákat zpátky návštěvníky. Ne všechny provozovny se toho po několika měsíčním vynuceném uzavření dočkají. Město si ale uvědomuje, že podnikatelé v oboru stravování a ubytovacích službách jsou ve skladbě místních firem významnou veličinou. Tím cílem je přilákat do interiéru těchto podniků návštěvníky tak, aby začali sbírat účtenky. Ty účtenky nemusí být zaregistrované v systému EET. Stačí nám, když na tom potvrzení bude, kde, kdy a kolik ten daný návštěvník utratil. A máme podmínky dvě. Řekli jsme si, že by bylo fajn, kdyby ten, který se chce zúčastnit této hry, navštívil alespoň dva litomyšlské podniky a utratil v nich v součtu 500 korun českých. Jestli to bude víc, to nám nevadí, nesmí to být míň. Sbírat účtenkovky budeme až do konce prázdnin a poté budeme losovat. Losovat budeme do celkové výše 20 000 korun českých. Tuto částku schválila Rada města. Jedinou podmínkou je, že restaurace jsou z Litomyšle. Věřím, že pro ty hosty to brakové zpestření, že to určitá motivace pro ty hosty je navštěvovat ty podniky třeba častěji, než chtěli a my to určitě vítáme. Myšlenka by to mohla být dobrá, ale musí se to asi mezi těma lidma trošičku víc podpořit, nebo nevím, je to možná tím, že jsme malinko dál od centra, tak sem lidi třeba nedojdou, ale zatím ten zájem fakt není a nevím, co si o tom mám vlastně myslet. U nás v infocentru máme formulář a zájemci ho mohou vyplnit a spolu s minimálně dvěmi účtenkami z litomyšlských restaurací odevzdat tady u nás v informačním centru. Zatím nám byla odevzdána pouze jedna účtenkovka, ale doufáme podle dotazů, že přijdou určitě i další. Dobrý nápad, zájem o to veliký zatím jsme nepocítili jako kavárna. Možná je to i tím, že jsme jenom kavárna a účet za 500 korun tady každý den hodně osob nemá. U nás bychom možná ocenili více, kdyby třeba stačil účet za 150, za 200 korun. Když si někdo dá kávičku se zákuskem, tak odejde s účtenkou o 150 korunách. Litomyšlané jsou poměrně hraví lidé a s tím je spojené i město, které samozřejmě vymýšlelo nějakou podporu, která se nám obrovsky líbí a myslím, že budou inspirací pro celou Českou republiku. Jedná se vlastně o účtenku, kterou jednotliví hosté sbírají při vlastně konzumaci nad 500 korun, které pak půjdou do slosování a víme, máme informace, že těch kusů poměrně bude dost, takže dopadne to tak, že vlastně zaplatí město, aby hosté přišli do té restaurace a podpořili nás, tak jim zaplatí tu útratu. Může to být oběd nebo večeře. Pokud vyhraje. My jsme nechtěli předělávat starosti provozovatelům restaurací a hospod a barů, protože víme, že jich budou mít teď celou řádku. A tu starost o tuto soutěž jsme vlastně přehodili na samotné hráče. Hrací karta je ke stažení jak na stránkách města, na stránkách Lázní ducha. Mohou si ji zájemci vyzvednout v informačním centru nebo na městském úřadu. Poslali jsme informaci o této soutěži všem provozovatelům, aby to pro ně nebyla novinka, když nějaký návštěvník přijde s prosbou o to, aby vystavili potvrzení. A věříme, že to lidi bude bavit a že je to třeba bude inspirovat k větší útratě. Protože celý vtip je v tom, že oběd, večeři nebo svačinu, pořádnou svačinu, vám může zaplatit město Litomyšl. Jiným příspěvkem pro povzbuzení a oživení po epidemii může být i iniciativa související s litomyšlským projektem Lázně ducha. V rámci každoročního zahájení turistické sezóny přišli před lety pořadatelé s nápadem dopřát spíše recesistickým lázním ducha i lázeňské prameny. Byla to výzva všem restauracím, barům, kavárnám i vinotékám, aby přišli se svými nápady. Návštěvníci města pak soutěží v tom, kdo takových lázeňských pramenů ochutná nejvíc. Letos na jaře se ale turistická sezóna ze známých důvodů nezahajovala a tak se soutěž rozbíhá až nyní.
Tady máme opět formulář, zájemci si ho tady u nás vyzvedávají a potom až do konce roku mohou ty prameny obcházet a potom odevzdat na městském úřadě. Do lázeňských pramenů jsme se zapojili míchaným osvěžujícím nápojem. Je to pramen Boží Němcové, základ je lesní ovoce, kapka bylinného likéru Martin Rosato, které je vlastně dolito šumivým vínem a kapkou minerální vody. Ten důvod byl zřejmý, když se ty prameny vymýšlely. V tomto domě na sklonku svého života žila několik měsíců Božena Němcová, takže se nabízel právě pramen Boženy Němcové. Duši léčí nejen prameny, léčivé bahno, voda, ale také nejrůznější zážitky, i dobré jídlo a pití. My věříme, že i toto může být podpora těch místních restaurací, hospod a barů, které připravily speciální lázeňský produkt, ať je to jídlo nebo pití pro lázeňské hosty. A každé zařízení, které se do tohoto systému zapojilo, vymyslelo speciální lázeňský drink nebo jídlo. A to, když ochutnáte, získáte za to razítko do hrací karty. Když jich budete mít 5, můžete tuto hrací kartu poslat k nám na radnici a my ji zařadíme do slosování a v příštím roce vylosujeme výherce. Ty výherci se mohou těšit například na víkendové lázeňské pobyty v Litomyšli, ale i řadu dalších cen soutěžíme až do konce tohoto roku. A v letošním roce jsme nemohli vyhlásit ty vítěze, to znamená, že v roce 2021 budeme těch cen losovat mnohem víc z těch, kteří soutěžili v roce 2019 a budou soutěžit v roce 2020. Ten začátek byl takový slibnější, v tom jednom dni ty lidi měli tu chuť nebo možná někdo i potřebu jako vyhrát. V jednom dni se udělalo třeba 20-30 objednávek na to lázeňské menu, ale teďka, jak je to roztroušený po celý rok, tak ten zájem je minimální. Ale my jako Veselka, u nás byla jasná volba, co se týká lázeňského pramene, tak jasná volba bylo naše pivo. V letošním roce máme několik nových pramenů, například pramen starého Brýdla, který můžete ochutnat v hotelu Applaus. A kdyby diváky zajímalo, co to je, tak je to uzený hovězí jazyk s perníkovou omáčkou a bramborovými noky. Novinkou je i pramen pomoci a pokory ve vinotéce u Mydláře nebo kafe pro mysl blahodárný pramen v restauraci Kafe Mysl. Takže já si myslím, že tohle byl takový exkurs do toho, na co se můžeme těšit. A stálicím děkujeme, nováčkům děkujeme a všem přejeme dobrou chuť. V této iniciativě jsme už 8. rokem a co nás k tomu vedlo? Bezvadný nápad, že i lázně bez lázní můžou být lázněmi a nabídli jsme v podstatě náš nejoblíbenější produkt naší kavárny, což je andělské pohlazení. Je to bezlepková rolátka plněná asi, řeknu teď, tajemstvím a k tomu, aby bylo to slovo lázeňský splněno, tak k tomu podáváme nápoj se zeleným ječmenem.